Skutečné dobrodruhy zveme tentokrát do Jižní Afriky, kde v chladných vodách Indického oceánu loví největší predátor moří Carcharodon carcharias, tedy žralok velký bílý. Tento unikátní snímek byl natáčen poprvé mimo ochranné klece. Dramatické momenty, o které v něm není nouze, jsou tak více než autentické. Film vypráví o místním lovci a potápěči André Hartmanovi, který je ochoten se lidožravému žralokovi postavit tváří v tvář. Scénám také přihlíží Andrého desetiletý syn François. Ten chce za každou cenu svému otci dokázat, že se do nebezpečné hlubiny vstoupit také nebojí. Spolu s malým François poznáme, že nejen lachtanům a tučňákům, ale i lidem tady pod vodou vládne pouze jediný tvor. Žralok velký bílý.